Seš zamindrákovaný drsňák s temnou minulostí. Přidej se k nám a pojď chránit budoucnost sousedovi z dětí. Jeminko, te, ono už to snad opravdu jede. Jo, ty hodiny se ze mě dělají srandu. A nyní mám pro vás jednu z horších zpráv, ba přímo tragických. Dramatického vyvrcholení se včera dostalo návštěvníkům prestižní volby Miss klonovaných krásek Miss Marcias. Tato nejvýznamnější akce roku se měla uskutečnit v reprezentativních prostorách hotýlku Růžová budoucnost. Zde však hosty čekalo doslova žhavé překvapení. Hotel lehl popelem a mnozí z návštěvníků se zachránili na poslední chvíli. Zdali je původcem ohně jiskra v oku některé ze soutěžících, zatím není známo. Jisté však je, že krátce po vyšlehnutí plamenů byli na místě viděni neznámí muži. Podařilo se nám získat následující amatérské záběry. Upozorňujeme, že některé obrázky jsou opravdu drastické. Podle důvěryhodných zdrojů naší televize se lze domnívat, že požár byl založen úmyslně právě těmito neznámými pachateli. Motiv tohoto žhářského činu zatím není znám. Jak však uvedl tiskový mluvčí akce, není vyloučeno ani spiknutí. Proti komu však odmítl sdělit. I přesto, že nikdo nebyl zraněn, ani se mi nechce domýšlet tragické důsledky tohoto činu. O další budoucnosti klonovaných krásek totiž zatím vůbec není jasno. Při dnešní vysoké nezaměstnanosti se některá z divča dokonce obávají, že skončí v televizním pořadu Chcete mě? A nyní stručně ze světa. Vědcům z Moskevského fyzikálního institutu se podařilo oživit goléma. Objevili totiž tajemství rabího léva na výrobu magického šému. Ano, prosím. Už zase nemáš do čeho dloubnout? Sakra, zase manželka. Já ti říkala, nechoď, policajtům seš na to blbej. Ničemu tě nepustí, nakonec budeš vařit kafe. A to jsem se vůbec zdivila, že jsi pasoval bouchačku. Kolik už si odpráskne vydech spoluobčanů. Kdybych si tak mohla typnout, tak asi žádnýho. Když ti stříkačce nedali patrony. Ale kdybych já byla majorem, tak bych si tam jednou strou nabila. Hádej proč? Jenom jsem si chtěla popovídat, nebudu tě zdržovat. No to jsme si teda popovídali. No co je zase? Ahoj, pan Kráčí. A zdravím vás, majore, zrovna dělám na... Já vím, je mi to jasné. Mám pro tebe případ, pan Kráčí, a šedsoframenský důležitý. Hoď sebou, čekám v kanceláři. Tak se do toho pustíme. Tak se podíváme, co tady máme. Pěkná nová bouchačka, odznak, klíč oceli a zánovní otvírák. Takový vonavý kafe. Ale jedna kapsa prázdná, druhá až se ucho. Nebo tak nějak to bylo? Tam se asi bude něco vhazovat. Odtamtud asi něco vypadne. Haló, pane, tohle není žádná odpočívárna. Zdá se, že spí. Sirky se můžou vždycky hodit. Houmelesák už nic nemá.
a je venku, haha. Dveře jsou zamčené. Je tu jenom kelímek a šlupka od banánu. Když už se v tom koši hrabu, tak si to vemu. V koši už nic není. Popelnice nic není. Do auta se nedostanu, nemám klíče. Nazdar, Matěji. Koukám, pěkný ptáček. Co pak proved? Ale no, místní chmaták, žádný velký eso. Oni vybral si trafiky, měsíc na to jsme ho to chytli, ale zatím jsme ho nedostali ani k pořádnému to výslechu. Už nám pětkrát utek, no. Nevím, jak to dělá, no, hotovej to kaprchy. No tak snad budeš mít teďka štěstí. Teď vidíš, mám to posichrovaný. Teď mi nemůže to utíct. Hlídáš, hlídáš? Hlídám, hlídám. Zdravíčko, majore. Tak jsem vás konečně přesvědčil o svých kvalitách. Že jste si na tu důležitou pátračku vybral právě mě, že jo? Pan Krátci, jedinou tvou kvalitou byla chřipka, kterou si nakazil celé oddělení. Polovina chlapů leží doma v horečkách a tou druhou polovinou jsi ty, takže mi nezbývá, než počkat, až se Bedřich uzdraví. Ale šéfe, já myslel... Podívej se, je to důležitá záležitost. A já si rozmyslel, že to nemůžu svěřit někomu jako si ty. A nemyslíte, že... Opravdu to nejde. No a kdyby snad... Řekl jsem, že ne. Já vás chápu, ale podívejte se na to. Nepřipadá v úvahu. Dobře, ještě jsem chtěl... chtěl jsem se zeptat. Dáš už pokoj do prkvančíc. Jo, dobře. Děkuju, šéfe. A kdybyste si to náhodou... Ven! Jedeš nezáde, fláká se to a ještě by mi to sežralo svačinu. Necháš je bejt? Stará tě neučila, že cigarety škodí rodinnému rozpočtu. Vaše cigarety? Našemu rozpočtu? Nemáš nic lepšího na práci, než tady vokounět? Rychle do práce. Teď už jdu porád. Co to tu nacvičuješ, Matěji? To vypadá, jako by si zkoušel nějaký kouzelnický číslo. Jo, slíbil mě naučit útěk z Alcatrazu, ale zatím jsme zůstali jen u první lekce. Jak spoutat iluzionistů, to jako mě. To vypadá napínavě. Poslyš, pan Gráci, mám takový divný tušení, že jsme se zapomněli dohodnout na termínu lekce druhé, totiž to vysvobození sokovů. Neměj obavy, až ho příště lapíš, určitě ti sám osobně druhou lekci předvede. Teď snad, abych ti nějak pomohl ven, ale jak? Chvilku strpení, však já přijdu na to, jak tě osvobodit. Pospěš si, něco mě tlačí v kalhotech.
Holejma rukama těžko odemknu pouta, chtělo by to šperhák. A koukejme se, jakou pěknou nožičku jsme to dostali. Ta se nám teda povedla, ale co s ní budeme dělat? Díky, pangráci. Váni nevíš, jaká je to úleva. Celou dobu mě něco příšerně tlačilo v kalhotech. Je, hele, nějaký klíček. Aha, ten asi patří do toho, do těch pout. No, tu máš, pangráci. Ať ty pouta můžeš aspoň použít, až na toho lotra někdy narazíš. Jo, a kdyby si náhodou něco to jako potřeboval, no víš, moc o tom nemluv, jako o té lekci, jo, no prostě máš to u mě a až teda něco, tak se stav za mnou v laborce. Snad abych už vyrazil. Proč tu tak postáváš, Matěj? Ještě chvíli počkám, kdyby si náhodou ten kaprník objevil. Můj sedmý smysl mi říká, že Copperfield daleko neutek. Mládenče, neviděl jsi tudy někoho projít? Pěkný voz, starouši. Ptal jsem se, jestli jsi tu někoho neviděl. Jo takhle, no tak to na mě musí pomalu. Jsem krapet nedoslejchavej, rozuměj. Tak viděl nebo ne? Což o to? Jeden chlapík se tu ochovejtal. Fešák to byl. A ten voz, co měl. Hele, moc mě nerozšiluj. No to vám povídám, pravej tesil. Pravej zelenej tesil. Hele, jak přesně vypadal ten chlapík? Pravej tesil. Pravej, zelenej tesil. Hele, mladej, měl bych pro tebe takovej prýma pruhovaný vohos. Klidně bych tě mohl zavřít, ale nebudu s tebou ztrácet čas. Ale jo, proužky zrovna frčej. Tak dost. To by stačilo, frajírku. A flintu jakou měl? No, hotovej Nick Slaughter. Opravdu? Já a Nick? No. Pěknou flintu, ale kulky žádný. Jo, strejdo, že vám ty stříkačce radši žádný kulky nedali. Tak se mi zdá, že ten mládenec nikoho neviděl. Tohle na mý práci miluju. Původně jsem chtěl být popelářem, ale ty se v těch odpacích tak často nerochněj. Jenom odkulit, vysypat, ale já? A pan hledaná osoba. Ať ho nevyplaším, to by bylo špatný. Už jsme se dneska jednou viděli, že jo? Zdá se, že nacvičujete nový číslo. Něco jako zmizení otevřenou konzervou, že jo? Tak kolega Matěj povídal, že si u vás předplatil kurz pro mladý kouzelníky a dočkal se pouze jedné lekce. Určitě mu udělá radost další pokračování. Obávám se, že budete mít dost času na procvičování nových triků. Právě jste vyhrál expres výpravu za katr. No, asi vás tu nechám o samotě. Musím se totiž se svým úlovkem, teda jako s vaším dopadením, pochlubit majorovi. Víte, vám se můžu svěřit. Já jsem prostý člověk, žádnej velký fištron, ale to,
že mě major má za totálního debila, to mě teda opravdu. No prostě rozumíte mi, ne? Komu by se líbilo dělat jen tu nejpodřadnější práci? Žádná pořádná pátračka, zrovinka dneska. Šéf mi chtěl konečně přidělit opravdovský případ a než jsem k němu došel do kanceláře, už si to rozmyslel. No je tohle nějaká spravedlnost? Ale nebudu vás tím zatěžovat, stejně už určitě domáte, jak se dostat ven. Tak já se běžím pochlubit, než mi stačíte fouknout. No vida, Pankráci, všechno už se ke mně doneslo. Gratuluju, to bych do tebe opravdu neřekl. Ale tady se hned všechno rozkřikne. Víš, já jsem vždycky tušil, že v tobě něco je. Takovej nenápadnej, ale bystrej. Pravej detektiv na tuhle prácičku. Ale to ti povídám. Je to sicaframensky důležitý případ. Základní fakta najdeš v těchto dokumentech. Jo, a zkus se poptat toho tvýho čárifuka, jestli o něčem neví. Takovýhle ptáčkové. No rozumíš, ale teď už honem běž. No, běž. Šéfe, chtěl jsem vás požádat, víte, kafe jako automat, teda drobný, malý i větší a výplaty už teda ještě... No, asi už půjdu, naschle. No, sice jsem ti nerozuměl, ale to jsi mi připomněl. No, mám tady pro tebe drobnou prémii za toho čaroděje. No, ale abys to hned nerozpofroval, je to celých 15 korun. Zaplatím nájem, koupím si nový auto, manželce kytku a co bys bude, to dám na spoření. Možná bych taky něco mohl věnovat na charitu. Dobrý den, šéfe. Ahoj, Pankráci. Tak co je nového? Zatím bohužel nic. Tak proč za mnou lezeš? Honem do práce. Šéfe, vy jste prej přestal kouřit. Zatím jsem to jen trochu omezil a časem určitě přestanu. Myslím, že nastal čas. No jen si dej, Pankráci, zasloužíš si. A stejně manželka mi toho vždycky nabalí. No dokážeš si představit, jak bych vypadal, kdybych to měl všechno jíst? Jako upocená bečka. Prosím, říkal jsi něco? Ne, vůbec nic. Letošní jubilejní 10. vyhlášení Miss Marcias se bude konat v luxusním hotýlku Růžová budoucnost. Ale kde to je, to tam nepíšou. Hotýlek Růžová budoucnost v ulici. No... A zrovna tady to někdo propálil. Sakramentská práce. Teď abych zjišťoval, kde ten blbej hotel byl. Byl v noci ze včerejška svědkem prestižní volby královny klonovaných krásek. Neznámí pachatelé však hotel během akce podpálili a v nastalém zmatku unesli favoritku soutěže Claudii Ash. 21 let. 98, 58, 88. Ta se jim to ale vydatně naklonovala. Jediným svědkem, který zahlédl pachatele, je 30-letý pan Petříček, bydlící v téže ulici. No, hlavně, že vím, kde mám začít. Přišel jsem se poradit. Jak jsi asi už slyšel, dělám tu důležitou pátračku. S
schořel nějaký hotel a teď mám ohledat místo činu. Víš, nějak si ale nevybavuju, co si s sebou mám vzít. Tak to ti teda moc neporadím, ale můžu ti dát všechno, co tu zrovna mám. Pytlík sádry. To je všecko? Jo, počkej. Ještě je tu ta, to? Lupa po tvým předchůdci. Tak ti dík, snad už můžu vyrazit. Zdravím vás, příteli. Povídám, dobrý den. Myslel jsem, že byste mi mohl píchnout. Cože? Tady je teda zase ve formě. Tak snad abych to zkusil jindy. Co byste řekl takovému přátelskému výslechu? Stejně ti uteču. Docela s tím počítám a tak jsem si myslel, že než teda utečete, mohli bysme se trochu seznámit. Možná bych se mohl zdržet na kafe. Aha, takhle to funguje. Jeden hází, druhej pije. A je venku, haha. Už můj pradědeček pražil kávu jen z nejlepších zrn. Chutná? Víš, já nikdy neměl pradědečka, ani dědečka a vlastně ani otce. A tak dokážu ocenit tradiční českou generacemi prověřenou kávu. Ale stejně ti uteču. Vy nemáte žádné předky? Hele, ty seš tu novej, že jo? Jak jste to pozval? Kdybys tu žil díl, asi by ti to došlo, že jsem klonovaný. Oni si mě vyrobili na zakázku, akorát se jim to trochu zvrtlo a já nefungoval podle jejich představ. Prej jsem měl zastupovat nějakýho kouzelníka nebo co. Mě to ale táhne furt někam pryč. A když se jim párkrát zdrhnul, tak mě šoupli do ústavu pro takový jako já. Říkali nepoužitelný zmetky. Prej se do mě dostalo kus nějakýho indiána, co se jmenoval Stále běží. Takovýmhle nečistokrevným klonům oni říkali hybridi. A ta naše rezervace, to bylo hybridárium. A jak jste se odtamtud dostal? Ano, že se ptám. Vlastně, když jste místní, mohl byste mi trošku poradit. Stejně tě uteču. Víte, řeším takový případ. Včera někdo vypálil hotýlek růžová... Budoucnost, jasně. Ten znám a možná i něco vím o tom vypálení. Občas se mi stává, že zapomenu zamknout celu. Stejně tě uteču. Ale bez námahy
jen tak si odejít. Víte, stejně jste se už chystal, jenom vám to nebudu komplikovat. Minulý víkend jsem se byl mrknout za klukama v ústavu a ochomejtal se tam takovej divnej týpek. Mám pocit, že by to mohlo mít něco společného. To by mě teda zajímalo, z čeho ten váš pocit vychází. Hele, a taky mám pocit, že ti prostě uteču. Ne, jenom je ještě... Prosím, řekněte, kde najdu ten hotel. Ten spálený hotel je ve spálený ulici. No tohle v těch mých lejstrech nepíšou, že schořela celá ulice. Já ti měl utíct. Ta ulice se jmenuje Spálená. Tady to ale vypadá. Zdá se, že jsem tu správně ve spálené. A ten hotýlek? Růžová budoucnost. Optimisti. Já bych to tak růžově neviděl. Spálená země je to, houby, růžová budoucnost. Že tu je ale hit, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? To jste nějaký novej, co? Nebo že byste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za pětlí kríže? Prosím vás, prokažte si něčím. Takhle na policajta to si umí hrát každej. Tak jak se to přihodilo? Já jsem říkal, abyste se něčím prokázal. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ho ještě budou potřebovat. Tak co, dědo? Neviděl jste něco podezřelýho? Mluvím s váma. Haló, pane! Dědek je asi hluchej. Haló, pane. No jo, pořád je hluchej. Kapesníček, a jak voní? Asi bude nějaký slečný. Pěkný velký nůžky. Nerad vyrušuju, ale neviděli jsme se někde. Hele, ruce pryč. Já jsem na ženský, jasný. Na ženský, jasný. Už vím, ten mládenec, ten drzej spratek u naší stanice. Jo, strejda policajt, už si vzpomínám. Tak, občane, je ti jasný, co to tady provádíš? Co? Trestnej čin tady provádíš, tak. A já ti budu muset střihnout pokutu. No, já jenom... No právě, ale kde? Na veřejném prostranství. To bude za 50. A na kolik by přišlo? Hele, nech si ty forky, nebo brzo vyfásneš to pruhovaný pyžamo, jak jsem ti to sliboval. Hele, a jste vy vůbec policajt? Co takhle nějaký odznak?
vybafnout na někoho, že chceš pade jen tak bez oznaku? To je pěkný živobytí, co? Ale já vám nebudu dělat problémy. Náhodou jsem jeden odznak našel, možná, že by se vám ošeknal. To by mě ale zajímalo, kolik by koštovalo takový nálezný. Dej ho sem a upaluj. Ale no tak strejno, takhle se obchody nedělaj. No ale dobrá, pro tentokrát ho máte mít. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. A tady, šéf má rád busty. Tu máš bustík. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. Tady mám policejní odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Tak jak se to teda semlelo? No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost vevnitř vrcholila. Pak už stačilo jenom škrtnout círku a výsledek vidíte. Takovýhle fajrák jsem tu ještě nikdy neviděl. A navíc při takový slavnosti, no, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšiml jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od chvíle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. Krátce poté, co to celý blaflo. To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Nevíte, odkud by mohl pocházet tenhle řetízek? Bohužel, ten znak jsem nikdy neviděl. Viděl jste toho čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou na něj. Ta ho prodá na sekanou. Neměl byste náhodou lékárničku? Trochu si to ošetřím. Takovou malou lékárnu sebou mám. Ale nevím, jestli mám k něčemu bude. Klidně si můžete nechat. Ukažte. Díky. Zatím děkuju. A heleme se, co tu všechno je. Projímadlo, stetoskop, náplast a pinzeta. Snad není možný, tedy ale nenažranej, už má zase novou smačinku. Se hodí. A tady, šéf má rád busty. Napustil jsem bustík projímadlem. Tu máš bustík. Fuj, teda tady je ale čurbes. Sakra, tady taky hoří. To je prokletá ulice.
Ani bych se nedivil, kdyby tu někde bydlel pták ohnivák. Mizernej průvan, schodí si lampu a já abych hasil. A vůbec, je tu někdo? Haló, hoří vám barák! Ten maník musí být podivín, když ještě svítí petrolejkou. Sakru, čím to teďka uhasím? Sakra, zabouchly se mi dveře, jsem v pasti. Tohle nechám na potom, teď musím hasit. To je humus. Ježišmarja, ona mu ani voda neteče. Elektriku nemá, voda neteče, že ten ptáček zapomíná platit účty. Třeba tu najdu busty na opejkání. Nechám na potom. A heleme se, ono je tady ještě něco. Mostecký uhlopramen, ten mi nikdy nechutnal. Nehasí to. Otevřel jsem ten mostecký patok. Žízeň neuhasí, oheň mu však podlehne. Jo, kariéru hasiče mám za sebou a teď zas zpátky k pátrání. No jo, ale po čem? Kde se tu vzaly ty rejhy? Zdá se, že se tu hejbalo s tou skříní. Potvora těžká, s tím nehnu. Je zamčená. To se dalo čekat. Já vím, krás se nemá, ale taková lahvička adrenalínu a čistící pasta se vždycky hodí. Fuj, Sodoma WC komora. Tak tam já nedošáhnu. Já se umím poradit. Podíváme se, jestli pak se nám tam něco neschovává. Našel jsem klíček. Ale to prase, co tu bydlí, přece nemůže mít ženskou, že by to byla. Co tady děláte, člověče? Vyšetřuju zločin. Kde jste byl včera večer? Tak to ne. Teda já celý noci šmíruju sousedy. A vy si sem klidně hurá, vzbudíte mě a ještě na mě otazníky. Ven!
Můžu ještě? Říkal jsem ven. Nedáte si cigaretu? Já jsem řekl ven! Tady něco vyčuhuje. Z hadru se vysypala hromada fotek. Je na nich nějaký chlápek v dámských šatech. Já to tušil, je to úchyl. Koukám, máte docela hezkou postavu. Ale Božinku, do růžový klece, kde pro boha k mým fotečkám přišel? Dávají je zpátky, rychle, dávají je zpátky honem. Prej jste natočil včerejší požár. Potřebuju tu kazetu k vyšetřování. Vaše fotečky jsou roztomilé, ale já tohleto jako umění moc nemusím, víte? Tak co kdyby jsme si to vyměnili? Fotečky za kazetu. Ale to já už jsem prodal filmařu. Dám vám fotku. Fotečky mám já. Ale ne, blázinku. Fotku těch pánů, co tady včera dělali ohnivý peklo. Pachatelů? No těch. Máte pěknýho psa? No, to je můj čárlík. Jak vás jsem pustil a přitom nepokousal. Se psama já si rozumím. Nevěřím. Nedáte si cigaretu? O, děkuji. No, tak se teda ptejte, na co potřebujete, no. Znáte ten emblém? Ukažte. Lituji, ale mé oči ho potkávají poprvé. Co je čertík za rasu? Bílá. Tedy čistá pouliční směs. A hlídač to byl dobrý? Řekl jste byl? Myslel jsem, že by byl policejní hlídač dobrý. No ovšem, jenom nechápu, že vás nesnět. Jste takovej sladký. Povězte mi něco o té fotce. I tak tohleto prádýlko jsem si pořídil. Myslel jsem fotku požáru. O ano. Tak ten vyšší pán je docela fešák, ale ty hadry, no fuj, to už se snad ani neprodává, to musel nafasovat někde v ústavu. A ten druhý, jak by smet? O jakým ústavu je řeč? Ale to přece hybridárium, bývalý blázinec. Člověk si tam mohl dobře zaodpočívat. Kde ten ústav najdu? No, tak to musíte nejdřív doprava, pak hezky do kopečka, na semaforech vemte levou, no a za parkem už to uvidíte. Zatím vám děkuju. Není zač. Vzduchu cítím komplikace. Asi je po návštěvních hodinách. Dobrý poledne přeji, paní mámo.
Pustíte mě dovnitř? Cizím vstup zakázán. Snad umíš číst, mládenče? Já ale opravdu potřebuju dovnitř. Mám totiž podezření. Mám tě to zapakovat? Koukej zmizet! Tak paní, vy jste si asi nevšimla mý uniformy. Já na vás podobrím a vy tak z ostra. Prolídněte si ten odznak, já jsem tu totiž služebně. Uniformu máš fešnou, odznak taky ujde, ale bez povolení útvaru AG050 tě nikam nepustím a teď koukej mazat, nebo mě rozčilíš. Jakýho povolení? Jakýho útvaru? Hele, seš v zóně přísného utajení a já už začínám být rozčilená. Tady asi pršelo, seno je vlhký. Tady asi nepršelo, seno je suchý. Tak blbej ještě nejsem, abych zapaloval mokrý seno. Počkám si, až uschne. Připadám si jako Robinson. Snad to slunce vystrčí aspoň jeden paprsek. A nic. Ta lupa byla trochu zašpiněná, tak jsem ji vyčistil. Připadám si jako Robinson, snad to slunce vystrčí aspoň jeden paprsek. Stačí mít naleštěný nářadí a hned to jde líp. Hoří! Hoří! Radši se budu schovat za tu druhou kupku. Takhle, když jí nefunguje hasičák, to bude hasit asi hodně dlouho. Dveře jsou zamčené. Tak vysoko nevyšplhám. Kýbl. A pěkně vysoko. Snad se trefím. Jako malej jsem hrál basket. Jo. Ještě mi to jde? Ani nevím, proč s tím lešením třesu. To byla ale jízda. Je tam nějaký doktor a vypadá dost nazlobeně, tam raději nepolezu. Ten doktor si dovolil vzít moje těžce vydělaný prachy. No bodejť by ne, když mu je tam sám házím. Ještě jsem si trochu nechal. Tak to ne. Další peníze mu jen tak házet nebudu. Ještě, že z toho kýble vypadla ta koule, jinak bych se nedostal dolů. Snad se trefím.
Jako malej jsem hrál basket. Jo, ještě mi to jde. Jak chtěl doktor vzít ty moje těžce vydělaný peníze, uklouzl po té šlupce a dost ošklivě upad. Vypadá to s ním dost špatně. Našel jsem u doktora nějaký zvláštní přístroj. Doktor už nic nemá. Sladký sny, doktore. Není slyšet vlastního slova. Au! Sakra, zdá se, že to probí. Teda, takhle si dobíjet baterky. Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Co to meleš, jakýho sklepa? A televize? Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Že by mu ta šťáva nesedla? Chudák, ten mi moc nepomůže. Potřeboval bych ještě vědět. Moucha ve studiu, to je šílený problém. Ona stále létá a sledovanost klesá a klesá. Rád bych ještě... Esmeralda v počasíčku, no to je zajímavý nápad, velmi zajímavý. Budeme na tom pracovat. Našel jsem tu dvě injekce, jednu prázdnou a druhou s nápisem uspávadlo. Sloní muž, fuj, to je zase strašidlo. Ještě to nemůže chodit po ulici. Dobrý den. Dobrý den. Teda, vy máte ale nos. Víte, jak velký potřebuju kapesník? Ani prostěradlo mi nestačí. Původně jsem měl mít sloní paměť a takhle to dopadlo. Do smrti se mu budu vláčet chomot jako příšera z vašeho nejhoršího snu. Jak víte, že se mi o vás dá? A nejhorší je, že paměť mám dynamou jako cedník. Vy určitě víte, proč se ten člověk bojí do sklepa. Já tam byl. Strašný je to, co vám mám povídat. Jenže já jsem ubránil. Oni na mě zánicí, já na ně s chomotem. Oni vás polejvali vodou? Jo, jenže já jsem ubránil. Oni na mě zánicí, já na ně s chomotem. No to už jste říkal. Vidíte, tu ta moje paměť. A kde je tu ten sklep? Už jsem vám říkal, že mám paměť děravou jak cedník? Určitě si nepamatujete, kde je tu ten sklep? Jaký sklep? Zatím děkuju. Rubelcajs. To jméno mě vrací do dětství, ale něco v něm tak podivně současně vrže. Dobrý den. Dobrý den. Jakoby by vaše jméno bylo povědomí. No říkejte, přišel jste nás osvobodit, nebo snad hledáte příbuzné? Pátrám po dvou žhářích, ale poslyšte,
Popravdu mi to jméno zní povědomně. No tak zkuste si představit jiného politika, jak mu ve vousech bzučí vosy a mažou mu med kolem pusy. Mně se spíš vybavuje zarostlej loupežník. No to je stejný. Tohle je opravdu podivný ústav. Vy jste asi pacient, že jo? Z čeho se léčíte? Jsem nevyléčitelný hybrid. Fuj. Doufám, že to není nakažlivý. Tady jsme všichni hybridi už od narození. A jak se vám to stalo? No prostě jsme se nepovedli. Jsme naklonovaní smeci. Já měl jezdit po sjezdech a konferencích, vysedávat parlamentu a místo toho jsem uklizenej, aby mě nikdo nevyčmuchal. Já totiž neexistuju, aby lidi jako vy měli klidný spaní. Máte pravdu, já spím vcelku dobře. V tomhle ústavu venku určitě nikdo neví, že nás tu vězní, týrají, a to jen proto, abyste si klidně mohli bezávadně klonovat další a další prezidenty, krásky, válečníky, a když se něco nepovede, rychle s tím do ústavu, ať se o tom nikdo nedoví. Mám pocit, že se vám tu nelíbí. Nevíte něco o včerejším požáru? Nevím. Proč se ten člověk bojí do sklepa? No ještě jsem tam nebyl, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. Zatím děkuju. Stobožka, to je fakt blbá přezdívka. Dobrý den. Dobrý den. Máte pěknou přezdívku. Asi tak začnu říkat svý dceři. Srandista. Abych tě nekopla jednou ze svých 10 noh. Jmenuji se Boženka. Opravdu jich máte 10? Jo. Stejně jako ten brouk, který uvízl v jednom ze řetězců mé původní DNA. Kvůli němu jich... nohou máte... víc? Ano, zkazil mi život. Měla jsem být slavnou spisovatelkou. Vlastně jsem zrozená s pozůstatkou, které se našly na zahradě nějaké Němcové. Předpokládalo se, že se jedná o ní. Prý byla velikou spisovatelkou a také krásnou ženou. No, tou ty teda opravdu nejseš. A zkoušela jste někdy psát třeba... jste zdědila aspoň talent? Ano, zkoušela. Jednou jsem dokonce vyrila do zdi celé A. To mě naučil hrabě. Říkala jste, že vás hrabě naučil psát. A kdo je hrabě? Je jeden z nás. Taky se nepoved. Zkoušeli vyšlechtit nejaristokratičtějšího šlechtice a vyšel jim z toho... Víte, hrabě je fajn. Jenom jim se nějak nehodí. Prostě ten modrou krev nezapře. Co doktor, je na vás hodnej? Víte, k tomu se nemohu vyjadřovat, protože tahle hra je určená i pro děti, ale jistě mě rozumíte. Ovšem. Proč se ten člověk bojí do sklepa? Ještě jsem tam nebyla, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. A proč tam teda chodíte? Doktor nás tam posílá za trest. Zatím děkuji. Stobožky jsou na hypnózu imunní. Sakra, tak to je čára přes rozpočet. Když dva poslanci vykopou za hodinu před senátem 2 jámy a kopou 2 hodiny, kolik senátorů do jam spadne, když se do každé jámy vejdou 2 vypasení senátoři? To je ale přístroj, ten dělá divy. Když jsem koupil CET, bylo mi 21 let. Když táta Salon
Má chobot 115 cm dlouhý a strejda Salon má chobot 253 cm dlouhý. O kolik centimetrů je teta Salonice spokojnější? Škoda, že nemám po ruce počítadlo. To jsem ale hlavička, našel jsem tajný vchod. Tajné sklepení. Zdá se, že jsem našel tu hrůzostrašnou místnost. Modrý mužíku, mohu se zeptat, co to tu provádíte? Já nesmím s nikým mluvit a s vám ani mluvit nechci. Je to zamčený. Hele, hadice. Sakra. Tak uvidíme, jestli dáme řeč nebo radši sprchu. Přestaňte na mě, sakra, stínka! Jsi s váma teda v tom důvod. No vidě. Nejste vy náhodou hrabě? Prej umíte psát? Jen se mi pošklebujte, takový rodokmen jako já. Nemá žádný na světě. To nemá. Pochybuju, že bych znal někoho, kdo měl za mámu ingoust. Jen já mám totiž opravdu modrou krev. A nepřipadáte si trochu jako kalamář? Já vím, vždycky jsem měl vytříbený smysl pro humor. Ale teď žerty stranou. Co děláte tady ve sklepě? Myslím na zdi. Má vystrkují na celý svět svou modrou aristokratickou prdel. Myslím, že vám zimou trochu zezelenala. Jsem tady, abych vyšetřoval tu včerejší lumpárnu v hotelu Růžová budoucnost. Tušil jsem to. Řeknu vám vše, co vím, jenom prosím, zachraňte Kachnana. Jakýho Kachnana? Jsem tu, abych... Já vím, to jste říkal. Kachnan je kamarád odtud z ústavu, tedy byl odtud. Pomáhal jsem mu utéct, aby mohl zapálit ten hotel. Takže spolupachatel. No víte, život zde ani není životem. Jsme tu úplně izolováni a doktor nás používá na své experimenty. Většina z nás ani nikdy nebyla venku za zdi. A Kachnan minulý týden potkal u plotu toho cizího chlapíka. Cizího chlapíka? No, toulal se tu kolem chlapíka. Dal se s Kachnanem do řeči, no. Ten pak přišel za mnou, že má plán jako utéct, no. Tak víte, zatím každý, kdo utekl, nedojel daleko. Každý si nás hned všimne a pro doktora je hračkou vypátrat, zda tudy náhodou neproběhl takový pán s chobotem nebo
Vemte si třeba stobožku, jak ta asi splyne s davem, že? Na úspěšný útěk jsme potřebovali peníze, hodně peněz, abychom se dostali z doktorova dosahu. A ten cizinec vám je nabídl? Přesně tak. Stačilo jen zapálit ten benzín a mohli jsme být volni. Kach nám to bral. Já se bál rizika. Uprchlíky, které doktor chytí, nečeká nic dobrého. Buď sklep, nebo cirkus. Mluvil jste o cirkusu. Vysvětlete mi to. Doktor si občas přivydělá, když někoho z nás prodá jako hybridního exota atrakci do cirkusu. Chudá Kachman, teď se mu lidé budou posmívat až do jeho smrti. Odporná představa. Myslíte, že ten pan Kachnan teď vystupuje v cirkuse? Přesně tak. Už to vidím. Stroskotal na pustém ostrově. Vychovali ho kachny. Tarzan mezi kachnami. Chudák. Ponížení. Určitě spí v koci se zvířaty a kdo ví, jestli ho vůbec krmí. Znáte ten cirkus? Víte, kde ho najdu? Bohužel. Jediné, co vím, tak principálem je tam bratr našeho doktora. Kachnan je taky zvláštní. Říká se mu Kachnan kvůli tomu, že má nohy jako kachna. Ten by boty rozhodně tedy nesehnal. A kdo z vás to teda udělal? A co jste udělali s Klaudií? S kým? Kam jste schovali Klaudii? Ale my žádnou Klaudii nemáme. Měli jsme to zapálit a upalovat co nejrychleji pryč. Během požáru někdo unesl favoritku soutěže klonovaných krásek slečnu Klaudii. S tím vy nemáte nic společného? Rozhodně ne. Já pomohl Kachnanovi ven. A pak jsem čekal naproti hotelu, než to Kachnan zapálil a když jsme prchali za svobodou, potkali jsme doktora. Vůbec nevím, jak nás dostal. Dá už to znáte. Dá se, že vás ten cizinec využil na odlákání pozornosti, ale já už tomu přijdu na kloub. Povězte mi něco o tom neznámém cizinci. Asi vás zklamu, ale já ho vůbec neviděl. Jediný, kdo s ním mluvil, byl Kachnan. Tak zatím děkuju. Sladký sny, doktore. Naplnil jsem injekci adrenalínem. Koukej vstávat, pacholku. Tak jsem o vás slyšel pěkný věci. Teď však spěchám do cirkusu, prej tam mají novou atrakci. Přeji příjemnou zábavu. Možná byste mi mohl poradit, kde dnes vystupujou. Chlape, já nevím, co tu pohledáváte, ale váš cirkus mě vůbec nezajímá. Mohl byste mi pomoct, asi jsem se poranil, nemůžu vstát. Vám, vy tyrané, pomůžu akorát do kriminálu, ale teď sakra vyklopte, kde je ten cirkus. Nikdy. Vyklopte, kde je ten cirkus. Nikdy. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá, neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Klid, prosím, ušetřete mě. Cirkus Lunetik stojí asi kilometr dál po silnici, kterou jste přijel. Vidíš, že to jde.
Všechno, co mi chtěl říci, už mi řekl, nechám ho bejt. Zevnitř byla záklopka, tak jsem ji uvolnil. To je krásná pneumatika. Jako malej jsem se jich něco navypouštěl. Cirkus Lunetik uvádí zpívající opice, kvarteto šimpanzů a jejich rodinné hity. To jsou věci. Ta je ale ostrá. Tou bych přeštíp i starou lípu, co nám roste za barákem. Hele, Polínko. Zdá se, že tu nikdo není. Nebo, že já slyším chrápání. Ale ne, to se mi jen zdá. Zdravíčko, slečno. I vy jeden, lichotníku. Já a slečna, to je dávná historie. Ale co si vlastně přejete? Přišel jsem na kachnu. Kachnana. Prej u vás vystupuje. Nikoho takovýho neznám. To je divný. Přišel jsem pro Kachnana. Nikoho takovýho neznám. Já jsem snad úplně slepej. Takhle velká cedule a já jsem si ji nevšiml. Poprvé a naposledy. Bratranec strýčka skrblíka v Čechách. Kachnan s lidskou tváří. Jedinečná příležitost. Kachnan a jeho krotitelka. Počkej, ty potvoro, ty budeš zapírat, že žádnou kachnu neznáš. Přišel jsem pro Kachnana. Nikoho takovýho neznám. Ženská, tady mi nebudete věšet na nos krokodýly. Teda ve vašem případě kachny. Já totiž mám informace, že se znáte velice dobře. Máte špatný informace. Četl jsem váš plakát, prej máte dnes vystoupení. Dobrá, dostal jste mě. Tak, vyklopte, kde je? Co s ním hodláte udělat? Podrobím ho nový drezuře. Prosím? Novým vyšetřovacím metodám. Tenhle ten kachnan, ptáček jeden, je totiž pěknej rošťák. Vy mi ho vezmete? Bohužel, nemám jinou možnost. Ale bez něj jsem ztracená. To vám nemůžu dovolit. Ukažte mi zatykač. Přišel jsem pro Kachnana. To vám nemůžu dovolit. Ukažte mi zatykač. Šéfe, tak už jsem zase tady. Potřeboval bych takovej menší zatykač. No a buď co kráčí. Mám podezření na jednu kachnu. K obědu?
No, ona to vlastně ani není kachna. On je to podezřelej. Tady jsem to všechno sepsal, stačí jenom jeden podpis. Na týhle kachně bych si asi opravdu nepochutnal. Díky, šéfe, tak já mizím. Jsem tady s tím zatykačem, haha, koukejte mi vydat podezřelýho. Zatykač sice máte, ale kachnana, dostanete jen přes mou mrtvolu. Teď jste mě ale vážně dožrala. Kachnana jsem. Nikdy! Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá, neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Hezky to máte nacvičený, opravdu. Nekoluje vám v žilách cirkusová krev? Herec jste slušnej, ale policajt mizernej. Si opravdu myslíte, že nepoznám, že ten kanon není naládovaný? Víte, kolik už jsem takovej pistolí měla v ruce? Tady jste v cirkuse, ne na jarmarku. Dobrá, nepůjde to po zlým. Zkusím to po dobrým. Chápu, že nacvičujete nový číslo. Večer máte mít představení, ale jak to, že byste bez kachnana byla ztracená? Teď ten je tu novej a doteď jste se bez něj obešla. On mi byl seslán z nebe. Víte, vystupovala jsem společně s mým mužem, klaunem. A on po 20 letech hajzl jeden. On vždycky pil, ale teď chlastá jak dán na trajektu. Nebyl střízlivej víc, no, víc než 2 měsíce. Dobytek, takhle se ničit. A přitom ho mám tak ráda. Po 20 letech a on mě vyhodil z naší maringotky. Společně jsme na ní střádali, na jídle šetřili, aby bylo na nové gumy. Střechu spravili, komín natřeli. Všechno jsme to budovali společně a on mě vyhodí jako nějakou couru. Co jsem měla dělat? Naše společné číslo bylo v háji. Už mě vůbec nechtěl vidět. Neměla jsem kam jít, co dělat. No a v tu dobu šéf přived kachnana. Byla to pro mě jedinečná šance. Přespávat můžu v manéži a kachnan je atrakce, která přinese peníze. Vy mi ho nemůžete vzít, zničíte mě. Opravdu je mi to líto, ale povinnost mi velí. Ne, nikdy. Snad jen když mi splníte 3 přání. Jsem snad zlatá rybka? 3 přání, jinak žádná dohoda. No dobrý, dobrý. Tak jo, poslouchám vás. Mým prvním úkolem je donutit klauna, aby mi vrátil klíč od maringotky. Tohle musí být to jejich hnízdečko a klaun je určitě zase na mol. Zkusím vstoupit. Boh. Ten lihovej opar by se dal rovnou stáčet. Stávej, ochmelko, jménem zákona, sakru. Já tě snad budu muset praštit, Hergot chlapeneš ty mě. Teda ten je úplně hotovka asfaltovej. Konvička, zbytečná věc. Každá správně vychovaná kytka má ráda sucho.
Ta miska je vyschlá jak hrdlo po flámu. Jak pak se asi jmenuješ? Ferdinand! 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 Ty umíš mluvit. Tak to bys mohl, Ferdinande, poradit, jak s tím ožralou. Ferdinand, bloudit v hobi! Bloudit v hobi! No jasně, jen se vykecej, ale já tu mám práci, rozumíš? Stejně mi nemůžeš pomoct, jsi jenom blbej pták, i když Ferdinand. Práhu, práhu! Jedeš? Tipnul bych si, že to polínko nemá šanci proti takhle nabroušený sekyře. Zvlášť, když jí v ruce třímá. Táta ze mě chtěl mít dřevorubce. Taková tříska. No, vatru s ní asi nerozdělám. Ale furt lepší, než jí mít za nechtem. Tuhle klukovskou rošťárnu jsem dělal naposledy... minulou středu. Vlastně tuhle taky. Na šéfově káře mě to tak nějak víc bá. Sakra. Ale moment, co to je za nesmysl? Proč z té gumy teče voda? Voda, která se používá na naplňování pneumatik. Ani kapka na zmar. Dobrá hospodyňka i pro kapku přes plot, až je z toho rybník. Tak napise, vypadá žíznivě. Ten starý ochlasta tě taky nešetří, co? Zvráda! Zvráda! A mám ho. Hotovej Parker. Počkej, já ti ukážu, prevíte. Uáh, sakra styka. Šlama styka na palci mě, drápa styka. Uáha, kde to ucí vepřů do prtínka? Hlava dozvonila, zavosila, chlapáka cizího změrčila. Koukám, že to včera nebylo jednoduchý, co? Že by válka barev? Zelená, griotka, vodka, rum, brosková, fernet? Slitování! Hlava třeštila a žaludek samý tornádo. Že se nestydíte takhle trápit Ferdinanda? Sám chlastáte od rána do noci, ale kapku vody pro bezmocného papouška nemá. A ty jsi škerej, že ty jsi přised až u houtku. Takový mám nejradši. Večer se ulejvaj a ráno machulujou. Přišel jsem vás usmířit. Jestli jsi mi, chlapáku, přišel usmířit žaludek, jsi vítán. Přišel jsem kvůli vaší ženě. Uha, nejsi vítán, nejsi. Nemůžete ji jen tak vyhodit, nemá kde bydlet a z čeho žít. Ať si jí chvilku vydržuje ta kachní zrůda, když jí to bylo dobrý doteď. Jenže já jí kachnu, totiž kachna na odvedu. A ona se chce vrátit, je nešťastná a cítí se opuštěná. A chlape, přiznejte si, teď ona vám přece taky trochu chybí, že jo?
taky se vám stýská po tom jejím rozkošném bičíku a kožených kalhotách. Řemenu s přeskou, důdkách a řetězech. Teda, ty bys mě dojal, chlapáku. Ještě si to rozmyslím. Přišel jsem pro klíč od Maringotky. Hele, to jestli jsme včera spolu pár piv udělali, ještě neznamená, že se ke mně nastěhuješ, chlapáku. Koukám, že to včera nebylo jednoduchý, co? Že by válka barev? Zelená, griotka, vodka, rum, brosková, fernet? Slitování! Hlava třeštila a žaludek samý tornádo. Mám tady trochu vodky, nepřipijete si se mnou? Stop! Já nechci umřít. Co bude mě k sakru chceš, chlapáku? Dám ti cokoliv, jen mě ušetři. Slíbíš taky cokoliv? Dám ti, co chceš. Slíbím, co chceš. Jen už prosím tě, žádný řeči o chlastu. Chci, aby se tvá žena mohla vrátit. Dobrá. Chci, abyste nacvičili nový společný číslo. Dobrá. Chci, aby si pravidelně krmil Ferdinanda. Dobrá. Chci, aby si přestal pít. Úplně. Dobrá. A teď naval ten klíč pro tvou staronovou ženu. Přišel jsem pro Kachnana. Už máte klíč? Tak, tady je. Klaun slíbil, že se můžete vrátit a dokonce jsem ho donutil, že přestane pít. A co Ferdinand, jak ten se má? Teď už dobře, ale k věci. Snad bysme to mohli skončit, vydejte mi... Kam pak takhle k Valtem? 3 úkoly jsme se dohodli. Takže ještě 2 zbývají. Jestli pak poznáte, které nohy patří vašemu podezřelému, to je totiž můj druhý úkol. To se přece nedá poznat, teď jsou jedny jako druhý. Tady v tom cirkusovém smradu mi to moc nepřemýšlí. Vzduch prosycenej čerstvým dýmem by mi určitě zbystřil mysl. Stopa v blátě. Možná bude pachatelova. Já to říkal, bystrá mysl, základ úspěchu. Co pro vás můžu udělat? Nemáte náhodou trochu vody? Teda, co to povídám, asi máte, že jo? Potřeboval bych jen pár kapek. Máte štěstí, protože zrovna náhodou jsem si sem pár kapek přivez. Bude vám stačit jeden kyblík? No je. Objevil jsem totiž stopu. Zatím děkuju. Tak, a sádra je volná. Rozpustil jsem sádru v kyblíku.
Nepasuje. Tyhle ploutve se neprocházely po spálený zemi. To je ono. Tyhle nohy patří mýmu podezřelýmu. Tak, teď už to snad můžem skončit. Dost bylo hraní, některý z nás taky musí pracovat. Ale, počítat neumíme. Třetí úkol čeká, ale nebojte se, to vás nezdrží. Polipte. Prosím? Můj třetí úkol je polipte. Jo, teda, já ještě teda, jako nikdy ženu, no opravdu ne, nikdy, já mám lepru, strašně nakažlivou, zákeřnou a smrtelnou, kdy umíráte ve strašlivých bolestech, máte křeče mozku a taky vám odpadávají to, kusy těla. Budeme umírat a odpadávat společně. A taky mám pusu plnou hnusných červů, co... Hele, brouku, nezlob mě. Ach, ty ženský, asi jsem prostě neodolatelný. Fuj, chutnalo to jako něco mezi ještěrkou a kozím zadkem. Teď abych si pusu vypucoval savem. A ty červy, fuj, teď je tam fakt mám. Chlape, vy jste mi dal ale zabrat. Ten ohníček prej nebyl váš nápad. Nic vám nepovím. Hleďte, hrabě už mi všechno řekl. Takže vaše zapírání vám může jenom přitížit. Nic nezapírám. Takže se přiznáváte. Ne, nic jsem neudělal. Já vás asi šoupnu zpátky do ústavu. Dobrá, ať je tedy po vašem. Přiznáváte se? Ano, vždyť víte. Zapálil jsem ten hotel. Byla to naše jediná šance. Viděl jste někdy tenhle řetízek? Ano, jistě to je on. Tenhle řetízek měl na sobě ten chlapík, myslím ten, co nás najal. Poznávám to podle toho zvláštního znaku. Víte, co ten znak znamená? A ne, bohužel nikdy předtím jsem ho neviděl. Kdo vás najal? Nevím přesně, byl to prostě takovej chlapík, co se jednu dobu motal kolem ústavu. Přišel ke mně a přes plot nabídl peníze, dost peněz. Řekl, co je třeba udělat a víckrát jsem ho neviděl. Jak vypadal? No, víte, přes ten plot jsem ho ani moc neviděl. Ale řetízku jste si všiml. Jo, máte pravdu. Když mi předával peníze, musel se víc nahnout přes plot a... trochu jsem ho zahlédl, ale jenom chvilku. Ten zvláštní znak mě zaujal, tak si ho asi pamatuju, ale toho chlapíka ne. Jak vypadal? Opravdu to byla jenom chvilka, ale počkejte. Ano, no vlastně ano, ten chlapík měl červený nos. Tak a mám popis. Ještě si vzpomínám, že měl takovej umělej, jakoby bakelitovej obličej. Skvělé, teď už mě nemůže uniknout. Teď mi pěkně po pořadě povězte, jak jste to celý provedli. No, benzín, sirka, žádný svěcí. Já to tam rychle pokropil, pak škrtnul a hrabě mi zatím kryl záda. Jakmile to chytlo, utíkali jsme rychle pryč. Bohužel asi ne dost rychle. No a co ten únos? Asi vám nerozumím.
kdo z vás unesl Klaudii? Koho? Klaudii? Jen se nedělejte. Vůbec nevím, o čem mluvíte. Během požáru někdo unesl krásnou Klaudii. Vy o tom nic nevíte? Aha, jo. Teď už tomu asi rozumím. Měli jsme jen odlákat pozornost, že jo? Zatímco hořelo, tak někdo unesl tu, jak jste říkal, že se jmenuje? Klaudie, vy jste tam v tu dobu nikoho neviděl? Byli jsme tam sami, já a hrabě. Když jste tam byli úplně sami, kdo a jak vám zaplatil a kde jste vzali benzín? To vše bylo předem připravené na místě. Takže jste tam nebyli úplně sami. Někdo to tam musel těsně před akcí připravit. Opravdu jsem si nikoho nevšiml. Vy teda Klaudii vůbec neznáte? Ne, já vlastně neznám žádnou ženu. Stopoška, víte, to ta se snad ani nedá počítat za... Ano, to vám teda rozumím, to se fakt nedá. Ta Klaudie je asi důležitá, co? No, hlavně je to super třída kus. Prosím. No, je to asi nejpovedenější klonovaná ženská. Tak ta by se ke mně asi nehodila. Kráska a netvor, to už tu myslím někdy bylo. A myslím, že to neklaplo. Nehodila. Žádná ženská by se nehodila. Hele, zase si to tak neberte, vím o jedný bezva bachařce. Myslím, že ji určitě poznáte. Fakt? To bude prýma. Tak to bude zatím vše.